Za velkého zájmu návštěvníků se odehrála v neděli slavnostní vernisáž výstavy obrazů malíře a psychologa Zdeňka Hajného s názvem Krajiny snů. Práce rodáka z Valašska jsou na Vsetínském zámku k vidění po 5 letech. Jeho tvorba je vyloženě imaginativní, hovoří se někdy o mentálních, duchovních krajinách, snových krajinách, někdy se tím jeho obrazem dává název jakoby kosmické krajiny a podobně. Je to autor, který vlastně se specializuje na tvorbu takto duchovně laděnou, ale zároveň tvorbu, která má vlastní i léčivé arteterapeutické účinky. Vystaveno je zde na 20 obrazů z posledního období. Instalace je doplněna unikátním videoprojekcí Vesmírná píseň. Nás zajímalo, jak obrazy s duchovní tématikou vznikají. Je to záležitost, která je někdy i mimologická, mimorozumová čistě. Je to spíš intuice a pocit, který tam přenáším, než abych se řídil nějakou přesnou vizí nebo popisem něčeho nebo skicou dopředu. Svou tvorbu malíř připodobňuje také ke svým prožitkům z dětství, kdy na kopcích kolem Hovězí, kde vyrůstal, lyžoval s kamarády. Tehdy nebyly výtahy, šlapali jsme pečlivě nahoru a kreslil jste svoji stopu, že? Nevěděl jste, kam to přesně třeba zabočí a byl to pocit něčeho nového, že si zatočíte podle svého pocítění. Tak to si připadám někdy, když přenáším své pocity na to plátno. Výstava představuje také krajkové mandaly a poetické objekty Milen Benešové. Krajiny snů Zdeňka Hajného budou v prostorách Vsetínského zámku k vidění do 20. května.